Já vás zdravím, přátelé, a vítám vás u dnešního krátkého, stručného, informativního videa. Jen vám chci oznámit, že jsem se rozhodl už před nějakým časem, mi to vrtalo v hlavě, koupit si nějaký lepší mobil, protože jsem zavrhnul nahrávání na kameru, jelikož jsem zjistil, že na čínském telefonu Redmi vypadá obraz lépe, aspoň z mého pohledu, a barvy sítějí, než na kameře Sony za 13 000. No tak jsem si řekl, když už budu nahrávat na mobil, který je praktičtější, můžete ho nosit v kapse, lehce přenosný, pohodička, uděláte si tam všechno, máte tam editor, všechno vystíháte, nemusíte zapínat počítač a tak dále, tak dále. Prostě to strašně usnadňuje práci. Tak jsem se rozhodl, že když už budu natáčet na mobil, tak ať je to pořádné dělo, rozhodl jsem se, že si koupím od Apple iPhone 11 Pro Max s pamětí 512 GB. Váhal jsem mezi 11 a 12, ale kdybych si koupil iPhone 12 Pro Max, tak bych koupil s menší pamětí, jenom 256 GB. Tak jsem dal radši přednost o něco levnějšímu mobilu, který stojí teda 29 990 a má větší paměť. A koukal jsem na videa, které mi poslal kamarád, porovnávací, kde se srovnává obraz iPhone 11 Pro Max s obrazem videa iPhone 12 Pro Max, jo? A mně se dokonce zdálo v některých záběrech, že spíš vypadá video lépe na tom 11 iPhoneu. Obraz byl takový tmavší, výraznější. Tam na té 12 mě to připadalo takový občas přesvětlený, až moc světlý, takový divný. Takže já jsem si říkal, tak mám si kupovat iPhone 12 Pro Max, když vlastně se dívám a líbí se mi víc obraz na té 11. To by bylo přece hloupý, ne? No tak jsem se rozhodl, že budu mít větší paměť, 500 GB na mobilu, si myslím, že to docela jde. A myslím si, že tam mám tu taky dobré aplikace v tým App Store a editor nějaký solidní 4K. Takže počítejte s tím, že v budoucnu budu prostě všechny videa nahrávat na iPhoneu za 29 990. Opravdu jsem si ten telefon nekoupil, abych s ním machroval nebo někoho oslňoval. Jenom jsem si prostě řekl, že nosit v kapse nějaké dělo, když už natáčím ty videa na svůj kanál, by bylo super, že by to bylo jako fakt dobrý. A věřím tomu, že se to ukáže i na kvalitě videí, protože přece jenom iPhone 11 Pro Max umí videa nejenom ve 4K, ale taky při 60 fps. Když to kamera Sony, co jsem měl, nebo co jsem, no já jsem vlastně měl, no to je jedno, za 13 990 uměla 4K pouze ve 30 fps. Jo, takže by opravdu tady ty videa měly vypadat mnohem lépe. Mobil mi přijde, nebo měl by přijít teďka v pátek, takže já se s ním pohraju, seznámím se s ním. Kamarád, který je velký aplista, iPhoneista, který má rád drahé telefony a kupuje si je pravidelně, už se těší určitě na iPhone 13, tak mi nabídl, že kdybych si neviděl rady s nastavováním, že je to tam složitější, takže mi s tím rád pomůže, za což jsem mu vděčen a tím tomu i děkuji. Obávám se, že jeho služby budu potřebovat. I když, těžko říct, uvidím, co tam bude. Já teď nemám představu, jako co všechno za nastavování. Jo. Každopádně na ten mobil se těším a myslím si, že nevím teď, co mám vůbec říct. No, to se všechno vystříhá, no to je jedno. No, prostě jsem chtěl udělat stručný video a zase už se vykecávám. Zkrátka, shrnu to, iPhone 11 Pro Max, 512 GB, jo. Přijde to v pátek, 29 990, plus tomu pouzdorno dohromady, to bude celkově 31 700 něco. Je to pálka, je to víc než kolik jsem dal za PS5, víc než kolik jsem dal za 4K televizi 140 úloptíčka, Thomson. No je to prostě iPhone, no. Má drahý telefony, no. No nic, takže to je všechno a těšte se od příště na videa nahrátá přes iPhone 11 Pro Max. Zatím nazdar.